Dobrý den, jsem Barbora Znamenáčková, je mi 12 let a jsem z České Lípy. Zabývám se karatem, vyhrála jsem mistrovství České republiky World Karate Federation a také mistrovství České republiky FSKA a do budoucna bych se chtěla dostat na mistrovství světa a vyhrát a také bych se s karatem chtěla podívat do zahraničí.